Dobrý den, na TVS pro vás vysíláme magazín z Uherského Brodu. Dětské oddělení knihovny Františka Kožíka bude zavřené, a to na neurčito. Rozhodlo o tom šetření stavebního úřadu, které potvrdilo, že knihovna byla zprovozněna bez řádného kolaudačního souhlasu. Kontrolní prohlídku v prostorách nového dětského oddělení knihovny Františka Kožíka provedl stavební úřad na konci června. Přímo na místě zjistil, že oddělení funguje bez kolaudačního souhlasu. Navíc nebyla schválena ani projektová dokumentace a pochybení bylo více. Prostory podle odborníků nevyhovují ani požárním předpisům. Jakožto prostor se zvýšeným požárním nebezpečím, velkou kumulací jednak hořlavého materiálu knih, jednak příslušných regálů, obložení stěn, podlahy a tak dále. Tyto prostory nejsou odděleny požárními dveřmi a není zde žádný hydrant. Město proto muselo na základě těchto zjištění dětskou část knihovny okamžitě uzavřít. Radní si teď budou muset s celou situací poradit. V první řadě musí dohledat původní stavební dokumentaci, která někde zmizela. Stavební úřad žádný projekt ke schválení nedostal, takže se nenajde ani tady. A pokud se město k původním plánům nedostane, čeká celou stavbu nové řízení. My dneska pátráme po tom projektu a pokud je zjistíme, byť jsou velké pochybnosti, jestli existuje, protože zatím, co se dopátralo, byla nějaká 18-stránková série vizualizací s nějakým stručným popisem, tak budeme muset takovýto projekt nechat vytvořit, zaměřit, projít běžným kolečkem. To ale bude znamenat nejen další náklady, ale i spoustu času. Otevření knihovny se tak zatím odkládá na neurčito. Nejdřív to byl úkol Domu kultury, ale nyní to asi bude muset převzít město. Zehnat projektanta, který má podklady, se týká panského domu, což je inženýr Sekanina, požádat jej, aby takovýto jednoduchý projekt a hlavně s vyjádřením příslušných nezbytných dotčených orgánů vypracoval. Pracovníci knihovny Františka Kožíka v Uherském Brodě se přesto o své nejmladší čtenáře postarají. Z čítárny pro ně totiž vybudovali provizorní půjčovnu. Pro knížky si tak děti mohou chodit i nadále. Městu se podařilo získat dotace poskytované Zlínským krajem. Ty pomohou snížit náklady například při rozšiřování dopravního hřiště nebo budování parkovacího stání. Hned ze tří dotačních titulů Zlínského kraje může město Uherský Brod čerpat finance. Peníze podpoří hlavně bezpečnost silničního provozu. Největší částka podpoří rekonstrukci místního dopravního hřiště. Je pravdou, že už několik let bylo takovým snem provozovatele dopravního hřiště i města toto dopravní hřiště, které tam vzniklo už, si myslím, že je to poměrně skoro 10 let, které už dožilo technické parametry, velikost už nedostačovala. Rozšířené a zmodernizované dopravní hřiště bude disponovat novým kruhovým objezdem i sofistikovanou světelnou signalizací. Nově vzniklý areál pak dokáže věrně simulovat dopravní situace z reálného prostředí. Celkem 2 milionová dotace pomůže městu dobudovat i další parkovací pruhy v ulici Na Chmelnici. Komunikace skutečně se postupně po etapách rekonstruuje. Loni byla první etapa, letos je druhá, právě zahrnují řešení parkování v oblouku ve spodní části komunikace Na Chmelnici. Poslední plánovanou akcí hrazenou z části krajskými dotacemi je montáž šikmé plošiny v pavilonu C základní školy na Výsluní. Třetí objekt C základní školy na Výsluní, je používán speciální školou, je používán katolickou školou, kde jsou žáci se stíženou pohybovou schopností. Nová plošina pomůže základní škole zdokonalit její bezbariérovost. Krajský finanční příspěvek pokryje přibližně polovinu všech plánovaných akcí. Základní škola pod Vinohrady v Uherském Brodě pořádala i tento rok příměstský tábor. Ten je vždy zaměřený hlavně na sportovní aktivity. Nechybí ale dobrá zábava ani výlety.
Už 12. rokem organizuje základní škola pod Vinohrady příměstské tábory. Každý den od 8. hodiny raní se tady dětem věnuje desítka odborných vedoucích. Odpoledne si pak vysportované a spokojené děti mohou vyzvednout neméně spokojení rodiče, kterým tak odpadá podstatná starost, jak své dítě zabavit během pracovní doby. Na letošním turnusu se objevilo téměř 80 dětí. Jsou to děti nejenom z Uherského Brodu, ale vlastně z celého okresu. Máme tu už tradičně dvě děvčata z Portugalska. Takže takové celkem mezinárodní obsazení. Výhodou zdejšího tábora je to, že si děti mohou sami vybrat, na co se zaměří. Mohou si zvolit florbal, kopanou, atletiku nebo sportovní hry. Mnohá děvčata zkusí i nabízený aerobik. Ve všech sportovních disciplínách se pak každý den soutěží o medaile. Děti mají individuální soutěže, mají soutěže družstev, mají celodenní výlet, nechybí návštěvy koupaliště, věnujeme se i netradičním sportům, hrám a soutěžím. Za více než 10 let si příměstský tábor získal mnoho fanoušků. Některé děti absolvovaly tábor i 9krát za sebou. Pro žáky základní školy to znamená, že se táborový her účastnili od první třídy až po 9. Už jsem tady byla 3krát a strašně se mi to tady líbí, tak jsem se vrátila opět. Určitě nejlepší tady na tom táboře je florbal, ale zase další výborná věc, která tady jsou, je, se mi tady moc líbí olympiáda. Zdejší tábor se navíc může pochlubit ještě jednou raritkou. Nejeden vedoucí je totiž bývalým žákem místní základní školy. Pro mě je hrozně potěšitelné, že z 10 vedoucích, kteří na tomto táboře jsou, je 7 našich bývalých žáků. Teď už jsou učitelé nebo jsou to studenti, ale někteří případ jsou to učitelé a vrací se nám zpátky a pomáhají nám vést děti. Což jsme velice rádi, že vlastně jsme si vychovali další svoje nástupce. Pro tento týden je to z Uherského Brodu vše. Přeji vám hezké dny a na viděnou.